speciální vozidlo Landrou Defenderu Kaiman. Vozidlo je letí zbrojí 43. výsadkového praporu a také studeného průzkumného praporu. Vozidlo je Ulan. Příslušníci 35. mechanizovaného praporu rakouské armády vám 30 mm. Systém řízení palby třetí generace, zařízení pro automatické sledování cílů a termovizní kamera nové generace. Bojové vozidlo pěchoty ASCO rakouské armády s názvem Ulan. Yeah.
이제 기동단